Takže čau a vítejte u tohoto dalšího videa. No a dnes to mělo být teda video, jak jsem vám včera říkal, ohledně Scientube, na kterém jsem byl minulý týden v Olomouci, ale prostě Vánoce mě tyhle nějak nepřejí a prostě to video je špatný. Jsou v něm hrozné chyby při renderu, nevím co s tím, ale budu se to snažit co nejrychleji zpravit, aby to zítra či pozítřku vyšlo. Nicméně hned jsem to vynahradil, nebo chci vynahradit tímto videem. Nicméně je tam věc, která vlastně taky ohledně Scientube, z toho samého dne, není to teda přímo ze Scientube, a je to unboxing na Vietcong Purple Haze, doufám, že to čtu dobře, na tuhle edici, a k tomu vám řeknu ještě takový příběh. Zhruba před měsícem a půl jsem byl v Olomouci, ty Olomoučané to znají, no a tam jsem byl v obchodě hráč a všiml jsem si tam právě této edice Vietcongu, roce mě to zaujalo, že teďka vlastně ještě se prodává něco s Vietcongem, nicméně jsem to přehybil a šel jsem dál. Předtím jsem byl na tom Scientube, byl jsem se pár v Šantovce, že jo, kdo zná obchodní centrum. Tam byl taky obchod hráč a ještě tam bylo i RCčko, tak jsem tam, nic nebylo zajímavý, a tak jsem si řekl, že se pojedu podívat ke Globusu do toho Olomouc City, do toho obchodu hráč, právě jestli tam ještě bude ta edice toho Vietcongu, no a byla tam. Tak jsem se ptal prodavače, prohodil jsem s ním pár slov, no a mám tu teda unboxing na Vietcong Purple Haze a o co se jedná. Nicméně kdo nezná Vietcong, není podle mě hráč nebo není český hráč, protože Vietcong, Mafia, Arma 2 a další těch titulů moc známých celosvětově není, tak tohle je určitě jeden z těch titulů, který je hodně mezi hráči známý i celosvětově Vietcong, že jo, hlavně pro Američany. A tohle by mělo teda obsahovat vlastně samotný Vietcong jedničku plus datadisk FIS Alpha, který vám přidává nové postavy, nové zbraně, nějakou novou misi. Samozřejmě Vietcong byl vždycky hodně a je o tom multiplayeru, škoda, že vlastně GameSpy není. Multiplayer jsme hodně hrávali Vietcongu na těch mapách, v tom přístavu, v těch různých džunglích a v tom všem, já už si ty mapy právě moc nepamatuju, jak se jmenovali. Ale co si pamatuju, tak ve Fist Alpha byla jedna zbraň, která vám to přidala, a to byl Škorpík, že jo, ten malý samopal, který si opřete o rameno. To vím, že Fist Alpha právě přidávala tento samopal Škorpion, no ale já už nechám do skeců, takhle jsem vám v rychlosti řekl, jak jsem se k této edici dostal. Stála mě teda 250 korun, no a mě teda zajímá, co se v ní nachází. Takže Vietcong Purple Haze, jdeme tedy na tento unboxing. Hodně mě zajímá, co se v tom nachází, protože ten Purple Haze teda vlastně vyšel před zhruba 10-11 lety, měl prostě v roce 2004-2005 někdy na tom přelomu, ale podle všeho, co jsem teda se dočetl na netu, takže spíše v tom roce 2004. No ale už fakt nechám těch keců a jdeme se teda podívat, co se v tom nachází. Takže já to opatrně rozstřihnu, nevím, jestli to teda dobře uvidíte, snad jo. Wow. Už to skoro je. Ano, jsme ve vnitřku, super. Tak a já tu slavnostně otevřít tuhle edici, která už není, ale byla vlastně ani česká, ona vlastně ta Purple Haze edice nikde vysla. Čistě česká, nevím, jestli tohle vyšlo speciálně jako americká verze nebo anglická verze. Samozřejmě anglicky jiné, že to je, ale nevím, jako pro jaký stát to vlastně primárně vyšlo, ale prostě pro Česko to není, což je velice zajímavé. Tak dámy a pánové, já se tady posadím, abyste to viděli, už to mám tady otevřený. A co se teda nachází? V krabici už teďka nic není, je tu takovejhle boxík. Takže ten nám to vlastně celkově teďka ještě hodně celý zmenšil. A jdeme se podívat, co se v něm teda nachází. No, čekal jsem teda, že toho tam bude víc, není tam toho moc, ale my se teda na to podíváme, co tam je. Takže úplně první věc, co tu nám, Vietcong Purple Haze. No, takže prostě samý papíry, samé vaše rady, co byste měli dělat, co byste neměli dělat, takže takovej to sešitek, prostě instrukce, že jo, manuál. Takže podíváme se, co tam máme dál. Dál tu mám něco z registrací, nějaká reklama nebo něco takového, to asi není nic pro vás nějak zajímavého. No a co tu máme dál? No a dál tu máme samotné CNčko Vietcong Purple Haze, takže bez toho by to asi nešlo, navíc v roce 2004-2005, kdy vlastně Steam buď nebyl, nebo byl
při jeho vzniku, ale myslím, že před těma 10 letama ještě s tím nebyl. Vím, že tak 7-8 let, ale nevím přesně, kdy teda s tím přišel. Ale takže tady máme CDčko, Vietcong Purple Haze. Co tu máme dál? Máme tu další CDčko, plus tu máme ještě Classified Vietcong. Tady máme zase nějaké instrukce, nejspíš co máte kdy dát. Jo, jasný, logická. Tady mám vlastně ještě disk 1, takže vlastně ten Vietcong s tím Purple, vlastně ten Purple Haze je na dvě CDčka, takže ops. Takže tady máme dvě CDčka. A co tu máme dál? Vietcong Fist Alpha. Takže tady máte vlastně instrukce znovu, ale máte tu vlastně instrukce k Fist Alphy, ale něčeho jsem si tam právě všiml a to, o čem jsem říkal, o tom Scorpionu a tak. Takže zde, když se podíváte, tak vám to tady ukazuje vlastně, co vám to přidává, že vám to přidává nějakého Stena, Tokareva, Scorpiona, takže když se podíváte, nevím, jak to bude hodně dobře vidět, nevím, v jakém teda mám vzdálenosti, natáčím to na svůj foťák, takže tady vám to vlastně ukazuje, co to vlastně i přidává, New Waypoints, nevím, co tu bylo dál, ještě tu něco je, Multiplayer, New Charakter, no prostě nový postavy, no prostě další nové věci ohledně Fist Alphy. Tak, ale tím to ještě nekončí, protože my tu máme teďka, my tu máme vlastně teďka tu zbývají dvě CDčka, jasný. A teď máme, tady máme vlastně asi samotný Vietcong, vlastně jedničku, ale k tomu to teda přidává další dva disky, a to jsou disky pro tu Fist Alphu, takže takhle se můžete podívat na dva disky. Oba dva jsou disk 1 a disk 2 pro Fist Alphu. No, je to zajímavý, mě zajímá, co na tom tak velkýho, ale že prostě celkově tady ta edice má 4 CDčka. Takže máte tady asi nejspíš takhle samotný Vietcong a... Že to ukážu dobře. Tady máte samotný Vietcong a ještě je teda dvě CDčka Vietcongu samotného a dvě CDčka samotné Fist Alphy. No a k tomu teda ty dvě příručky, ty dva manuály. No, čekal jsem, že tam bude nějaká mapa, že tam bude nějaká specialita, ale když se na to podíváme, ukažte, tam ještě něco je, nevím. No, tady už nic zajímavého není, takže v takovéhle krabici to bylo zabaleno, zavřeno. No a to by bylo asi teda pro toto video všechno. Čekal jsem, že tam bude možná nějaká mapa nebo něco zajímavějšího, co tu edici udělá fakt zajímavou, ale ještě jednou zajímavou edici, no ale není, to nevadí. Takže aspoň se zjistili, dneska už to fakt nekoupíte, tuto edici prostě pochybu, ani na netu jsem se v rychlosti koukal, nějak jsem to tady detailně, to už prostě neseženete. Ale já jsem rád, že jsem ji sehnal, protože Vietcong 2 už není tak povedený Vietcong jak ta jednička, ta jednička to byla fakt přelomová, a no ne přelomová, ale prostě fakt superová, povedený kvalitní titul. No a já už bych nechal skecu, ještě se mnou omlouvám, že dneska nevychází to video ze SignTube, snad zítra nebo pozítřku, ale za to jsem vám to vynahradil unboxingem, protože ještě vás budu čekat jeden nebo dva unboxingy, které bych chtěl ještě do nového roku stihnout v tomhle týdnu, nebo aspoň uvidím, nějak si to musím rozdělit, mám toho spoustu, mám tam ještě pořád napravený Minecraft, to, které jsem se nepustil, ale už nechme do skecu, tohle video bylo hlavně primárně o tom unboxingu Vietcong Purple Haze edice. Takže vám děkuji za zhlédnutí. A my se uvidíme do dalšího videa, dejte like, pokud se vám tohle video líbilo, sdílejte video, napište nějaký komentář, jestli jste taky hráli Vietcong, co jaká by se vás bavila, jestli něco máte zajímavého, co by se mi o Vietcongu mohli říct, nebo co vás na něm zaujalo. Ale já už nechám teda do skeců, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.